Ahoj, já jsem GamingLP a já vás vítám u dalšího videa. A dnes tu máme Roblox. Chci z toho udělat sérii, takže doufám, že se vám bude líbit. A dneska to bude minihra v Robloxu s názvem Prison Life. Takže jdeme na to. Budeme to vězení a pokusíme se dostat teda ven z vězení. Můžete vidět, policajti jsou přísní. Tady jeden střelí, takže to bude trošku těžký. Tak. Jo. Má se nám tady objevit kladivo, tak abych ho vzal, tak... Jo. Ne, on ho někdo vzal. Kdo ho má? Kdo ho má? Kdo ho vzal? Asi tamhle ten. Jo, on tady má někdo snajperku, jo? To jsem nevěděl. Jo, Fkem se mlátí. To bude asi všechno. Fkem se mlátí, Shiftem se utíká. A to bude asi všechno, no. Kolečkem se oddaluje a takhle prostě. Oddaluje a přibližuje kamera. Můžete mít pohled z první osoby. Jo, takhle. Tak jako umlátím tě. Tak tě neumlátím, no. Vidíte, že mě zhypnotizoval a nevím, proč mě zabil. Hej, kámo. Jo, zmlať ho. Ach jo. Ale tady můžete vidět, že jsou hodně přísní a zabíjejí tady. Nejlepší je udělat, že takhle si vezmete si brokovnici, zabijete nějakýho a budete takhle prostě, aby vás nemohl zhypnotizovat, jo. Jo, oni vidíte, oni jsou prostě lamry a vůbec se to nevidí. A sakra, nemůžeme to vzít. Ne. Tak to bychom mohli jako fakt dost dobře mít. Jinak nejlepší taktikou je udělat to, že si tady lehnete a budete čekat na nějakýho poldu, až vám otevře. Že on vás vlastně nevidí. Jo, už. Jekest! Vezmeme si zbraně. Díky. Tak, hotovo. A teďka se můžeme jenom bránit. Jo. Klíč. Je tam klíčová karta? Není. A už tě zhypnotizovali, sakra. Musíme rychle odejít, tak. Jo, aha, musíme nabít. A rychle pryč. Je třeba někoho zabít. Karta! Ne? Jo, pojď. Help me. Jo, jsme z vězení pryč, ale tady koukám, že zabíjejí tam.
Jo, máme ale kartu. A to se hodí. Nabít. Musíte takhle kličkovat a když taky takhle to skákat. Být připraveni zezadu. Jo, vidíte, už po mně prostě šije. Vlastně vám nedovolí, abyste unikli z toho. Hej, ale mě už dohnat nemůžeš. Ha. Tak. My se teď... Kam jdu? Tamhle je totiž vojenská základna a... Hádejte, co v ní je. Pokud tohleto hrajete, tak to určitě víte a ty, co to nehrajou, tak budou mít překvapení. Když tam dojdem, si nabijeme zbraň. Nabijeme tohle. Jo, tady můžete vidět všechny kriminálníky, který tady jsou. A tady to červený to vám udělá checkpoint, takže my přejdeme takhle s tím takhle. No a nahoře jsou taky. A hádejte, co tady je. AK-47. Takže vlastně můžete mít AK-47, takže se to hodně hodí. Jo, takže můžete pak, ale nesmíte se nechat chytit, jinak budete zase vězeň. A když nás zabijou, tak se objevíme tady, a když nás zatknou, tak se objevíme jako vězeň zase. Takže si dávat na to bacha. Můžete tady mít i vlastní auto. Takže jedeme k vězení a zkusíme jim pomoct těm, kteří jsou tam uvěznení, takže jinak můžete vidět, že tady můžou jezdit i policajti. Mají rychlejší auto teda. A já bych si aspoň trošku ztlamoval ty zvuky. Jo, můžete vidět. Když jste v autě, tak vás nemůžou zabít. A já jdu teďka pryč. Ha. On po nás šije tím taserem. Čali. Pryč. Super. Tím unikneme, takže. Super, unikli jsme, takže to je fakt dost dobrý. Taková hodička, ne? Kdyby ty auto vybuchovaly, to by bylo ještě něco. Auto jezdí o 10 km v hodině víc. Jak můžete vidět, mě doháněj. Jaj. Počkejte, až odjedu. Super, už nás nevidějí. Tak, hop. Nastoupit. Edem. Tak vezmeme si zbraň. To je škoda, že nemůžeme střílet, že vlastně nevidíte. Vidíte, jenom střílíte prostě v autě a rozbíte si skla. No a ty jsou ty policajti. Aha. Jinak vidíte, že když nasedne, aha, ono to má rozbitý kolo, ono to je buglí. Jo. Co to je? Divný.
Jo, tady vidíte, že další kriminálník. Ty, co mají červený niky, jsou kriminálníci, to můžete vidět tady. Tady můžete vidět vězně a tady můžete vidět poldy, takže se vezmu AK-47. Jo, ty seš ten. Koukej, co mám. Jak jsem si dal baťoch? Aha, tímhle. To si AK-47, to je lepší. A nejlepší taktika je, že vylezete sem nahoru. A počkáte si na všechny poldy, až vám tam vylezou. Já nevím, co je neutrální, takže už to se vrátili zase, nebo co? No. A nejlepší je si takhle lehnout pomocí stisknutí klávesnice C. A vidíte, tam teďka přichází někdo, takže jo, taky pálí, takže vidíte, že to využívají i více lidí, já nevím, jestli tam je policajt. Jo, to je ten. Ja. To je blázen. Jo, aha, tak já tam jdu taky, hoši. Jo, jinak tady můžete vidět takovou, tady můžete vidět tohleto. Koupalici a tady můžete vidět kudlu. Takže jsem vám poradil, kde je. Tak abych si ještě vzal něco na blízko. Tu kudlu třeba. Kejkant. Hej hoši, já jdu nahoru, já nechci být zatknutý. Tak. AK-47. Jo, a vidíte tamhle ty obrněny. Policajti, ty jsou VIPčka, takže... Jo, zabili jsme VIPčko. GG. GG. Tak a teďka by se měli zavřít ty cely do 10 hodin. Jako ne v reálu, protože tady vidíte, že čas uniká hodně rychle. A tady je teďka nejlepší se takhle schovat. A tamhle třeba takhle ty lidi odstřelovat. Jo, super. A dávat si pozor, aby vám tady nevyšly ty poldové a nevyšly sami, jo. To by vás mohli zatknout a zabít. Jo, vidíte, už po nás šel. Jo, a už jde sem. Takže já se schovám takhle. Ten mě nenašel. A teď by se měli zavřít celý. Jo, super. Hoši, nasedejte. Vystoupit. Jo, tamhle je ten policajt. Já nechci chcípnout. Má brokovnici. Cože? Super, je mrtvej. Nabijeme i si ty brokovnici. Hoši, pojďte. Hej, kdo vyjede s tím autem? No, to už jdu garáž.
Tak jděte pryč, hoši. Aha. Tak dějte. Pojďte tam. Ajajaj. Tak jo. Napsal no keycard, trapet. To znamená v překladu, že žádná karta, jsme uvězněni, nebo ta past, takže teď jsem mu ukázal takové kartu a on, yes. Takže vlastně to. Tamhle sebe atentátník, normálně vidíte ho. O, dobře on. Přesně takovouhle taktiku já dělám. Nabít se zbraně. Fight. Tak jo, jdeme fightit. Připravte. O, tamhle. A teď bacha na tamhle toho policata. Super, je mrtvej. A další. Pryč! Kamo, pryč! Jo. Jeden zdechnul tam. Jo, vidíte to tam. Čus, vzduš. To je blbec! Ne. Proč to otevřel? Jo, vidíte, spavnuli jsme se tady. Tak já si jdu pro ty zbraně a když tak... To... Tak super, máme zbraně. Já chci taky nasedat, tak prostě mě. Super. No tak můžete prostě sednout si a čekat, až vás někam ten kriminálník odveze, takže. Pokud dobře řídí. Nasedej, kámo. Kde je? Tak. Jo, teďka by se měly otevřít ty vrata, takže do tělo cvičny ven. A já nemám tu keykartu, takže jako já jsem chcípnul, že jo, tak musíte počkat, no, a zabijeme někoho. Aha, on odjel. No keycard. Můžete vidět, že to je trošku bugnutý. Tak. Jo, a to je to nejlepší udělat. Jo, ať někdo mě zabije, mě to je jedno, ale nesmí mě zatknout, takže to. Takže to je dobrý, že když vás nezabije, tak teda když vás zabije. Takže se objevíte tady, to je dobrý teda. A zase jsem si to popletl. Ježiši. Takhle to chci mít. Tak a teď si vezmeme nějaký to auto a počkáme na toho kámoše, až půjde. Jo, super. A blbě se do toho leze. Hej, pojď, kámo, pojď.
Pojďte nasedat. Jinak jsem dobrý řidič, jo. Až jsem dobrý řidič, jo, takže... Já myslím, že na něj počkáme, ale on už... Hele, připrav si zbraň, jo, kámo. Narazíme do toho. Pum. A nějako to tady obsadili. Už ne. Super. Co mě zbylo takhle málo hápek, jo. Tak to je sakra málo. Ale co to tady je? Ne, skoro tam se nedá dostat. Tak, teď se... nechtěl bych. Co jsi měl? Máš key kartu? Máš tu kartu? Nemáš. Ach jo. Ty jsem nic neměl. Chudej. Super. Jo, takhle se můžete plazit, to je nejlepší taktika, takže... A nejlepší je, že vás může takhle níst. Někdo po nás šije. Chlape. OK, tak jsem zase chcípnul, no. To mě nevadí. Tak. Kámo, to... Jo, hej, počkej. Počkej, já si chci nasednout. Super, můžeme jet. Jej. Super. Jak můžete vidět, že to je bugnutý takhle. A nebo mu to fakt vypadlo to kolo. A teď to mu to nevypadlo. Já prošel... Co ty děláš? Ty chceš, aby zase to? Já radši vystoupím, nechci být probugnutý, protože tady, když jste bugnutý s tím autem, tak ono vám toto. Jinak můžete střílet takhle, což je fakt divný. Mohli by to opravit. Že vlastně jste takhle a střílíte tamhle, že jo. A vy, když se takhle otočíte, tak můžete střílet do tady toho. Klidně nás zabijte, ale mě to je jedno. Jo, a jsme zase tu. Šup a teďka už jako vážně.
Musím vzít tu keykartu, musím ji sehnat někde. No tak. Kámo, nastupuj. Jedeme. Pro klíčovou kartu. Pro klíč kartu. Hej, kámo, nastupuj, dělej. Dělej, nastupuj. Dělej, nastupuj. Hej, tak jako co to je? OK, no tak budeme jezdat, spolu jezdat. Jeď, kámo. Ale ne dozadu. Máš řidičák? Ona si neví, co to je plyn a ještě něco tam. Brzda. To vidíte tu pistol? Asi mám hlavu točivou. Ty už jsme tady, jo. Tak ty krása. Jo, vidíte. Tak takovýhle bug jsem právě že nechtěl zažít, protože... A teď už jako vážně musíme se tam dostat. Je to akorát jenom na to. Jo, teď jsem právě mrtvej. OK. Tak jo, jeď, kámo. Tak jo, já už si myslím, že pro tento díl by to bylo všechno. Já doufám, že se vám líbil a dejte like pro další díl. Tím mě podpoříte a uvidíme, jak se vám to bude líbit. Pokud dáme víc jak 3 lajky, jo, vím, je to strašně málo. Tak pokud přesáhneme 3 lajky, tak bude další díl.